Děkujeme moc krát, že jste trpělivě počkali, že jste byli velmi trpěliví, velmi si toho vážíme. Vážíme si samozřejmě také toho, že jste v trošku komplikovanějším počasí, i když se tak dívám ven, tak je docela hezké, takže že jste přijeli na to zeptat se, co nového přinesl regionální sněm ODS Vysočina. Myslím, že ani jednoho z vystupujících nebo z přítomných nemusím představovat, takže já provedu takové první základní zhrnutí. Regionální sněm nebyl volební. Volební sněm by byl jednou, nebo je jednou za dva roky, byl to sněm, řekněme, bilancující, protože máme za sebou poměrně náročný volební rok a bylo nač se udržet a o čem diskutovat. Diskutující a vystupující na tomto sněmu samozřejmě se vraceli k parlamentním volbám, ale hlavní těžiště vystoupení se samozřejmě vztahovalo ke komunálním volbám, protože v tom mezičase je toto první setkání členů ODS o komunálních volbách. To hodnocení bych nazval větou střídavě oblačno. To znamená, že jednak vystupující, jednak delegáti byli přiměřeně kritičtí k našim výsledkům, což neznamená, že naše výsledky v regionu Vysočina byly jenom špatné, ale určitě tam byla celá řada věcí k zamyšlení. Velmi dobré výsledky, nebo dobré výsledky určitě vyšly v městě Jihlava, Pelhřimov, Havlíčkův Brod. Naopak na druhou stranu velmi kriticky jsme hodnotili výsledky například Vežďáře nad Sázavou nebo v Třebíči. Nejde pouze o velká města. Velmi si vážíme úspěchů ve městech, jako je Humpolec, Žirovnice, Jemnice, Velké Meziříčí, Mrtnice, svým způsobem i Chotěboř, tedy samozřejmě i v dalších městech. Chci zdůraznit, že debata, diskuse byla velmi kultivovaná a v té první části, kdy tady byl přítomen i pan předseda ODS a ministerský předseda vlády České republiky Nečas, tak se zcela přirozeně debata mezi panem Nečasem a delegáty s ním točila kolem věcí, které se týkají vládního angažmá ODS. Delegáti samozřejmě mluvili o příčinách neúspěchu. Ty vás budou zajímat asi víc, než to, jak hodnotili úspěch. Zcela zjevně a zcela dominantně delegáti pojmenovali, že základním předpokladem našeho neúspěchu v některých místech byly vnitřní spory uvnitř ODS, uvnitř některých místních sdružení, zcela zbytečné gerilové války, které vedla jedna část místního sdružení proti druhé. To je hlavní a jednotící motiv některých neúspěchů. Za druhý neúspěch, druhou příčinu neúspěchu se jistě vidět i to, že některá místní sdružení jsou zbytečně zapouzdřená, nebezpečně zapouzdřená a že otevření pro lidi, kteří souhlasí s naší politikou, kteří chtějí postupovat a vypomoci politice ODS, tak taková každá ruka je vítaná. Chci zdůraznit, že zazněla i průběžná zpráva o financování předvolební kampaně. Jednotlivé volební kampaně komunální, o parlamentních jsme již mluvili někdy v červnu, tak chci zdůraznit, že probíhalo buď to s rozpočtu oblastí, s výpomocí oblastí, anebo z příspěvků jednotlivých kandidátů, z finančních darů. Takže pokud vás bude zajímat jeden konkrétní případ, tak například kandidáti v místním sdružení Žďár nad Sázavou mezi sebou darovali asi 120 000 korun, z kterých hradili tady tuhletu kampaň. Já si velmi vážím toho, že v okresku 52 získal senátorský mandát pan doktor Miloš Vystrčil, který
jehož úspěch samozřejmě byl oceněn i delegáty tohoto sněmu. Považuji to za významné posílení občanských demokratů v této části regionu. Ten jmenovatel, proč tomu tak bylo, v jeho případě se samozřejmě skládá z mixu různých důvodů. Samozřejmě šlo o vybudovaného politika, zřetelného politika, ale politika, který nebyl ve své politické kariéře provázen žádnými lidskými nebo profesionálními skandály, čili to vše je jeden z možných návodů, jak uspět v každých dalších následujících volbách. Region Vysočina se samozřejmě týkal také dílčím a částečným způsobem výsledek senátní v okresku 40, to je ten okresek v Kutná Hora, který zasahuje kousíčkem i Havlíčkobrodsko. A tam je potřeba říci, že kandidátka Lucie Talmanová úspěšná nebyla, že to považujeme za samozřejmě prohru, to je celá zjevné, a myslím, že očekáváme, že i Kutnohorsko a Kutná Hora k tomu zaujme. A nemyslím teď lidsky osobně, ale myslím tím profesionálně své stanovisko. Identifikace témat, protože toho se také debata týkala. Rok 2011, který nás čeká, není rokem volebním, což je dobře, protože tenhle ten rok byl extrémně dlouhý a byla to jedna velká dlouhá kampaň, což nás stálo zejména z hlediska lidského značné množství sil. Rok 2011 tedy není volební rok, nicméně je to svým způsobem poločas vládnutí krajských samospráv, a protože nejbližší volby, které jsou před námi, jsou volby krajské na podzim v roce 2012, tak také některé z příspěvků se týkaly tohoto tématu jako nejbližších voleb, které jsou před námi a které nás prostě musí v této chvíli jako nejbližší nadcházející volby zajímat. To je z mé strany vše, jak si z pozice předsedy regionálního sdružení chtěl bych poprosit paní předsedkyni poslanecké sněmovny o její eventuálně příspěvek či další téma. Tak já též děkuju za to, že jste na nás museli čekat, ale já k tomu, co řekl pan doktor Strýček, předseda regionálního sdružení, doplním jenom jedno téma, které jsem si pro sebe upozorovala z té dnešní diskuze. V podstatě z toho našeho setkání, které probíhalo od 10 hodin do teď, čili můžeme říct, že 3,5 hodiny měli na sebe členové ODS na Vysočině. A řekla bych, že v každém tom vystoupení, v každém tom příspěvku se v nějaké verzi objevovalo slovo důvěryhodnost. ODS je té míry úspěšná, do jaké míry je důvěryhodná. Týká se to všech pater, od komunální politiky až po tu takzvaně nejvyšší parlamentní zastoupení, a že to je klíčový faktor, který pro další volby, pro jakékoliv působení naší politické strany na území kraje Vysočina, bude rozhodující. Tohle to pro mě to bylo potěšující, protože jsem přesvědčena, že to je tak, že pouze člověk, který dokáže oslovit spoluobčany, je pro ně důvěryhodný, tak teprve oni bez znalosti všech ostatních možných témat, jejich volby, šíře, problém a tak dále. Potřebují vědět, že tím mohli někdo, kdo si jejich důvěru získá nebo kdo si jim zaslouží. To já jako velmi kladnou pozici právě členů ODS na Vysočině. Jestliže se tohle uvědomujeme, tak si uvědomujeme to podstatné, co patří k fungování politické strany, a to podstatné, co nám může zajistit naši pozici.